Ve školy dovedou básničkami a písničkami. Jako se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé šťastné bylo dnes a na pořád. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, a tě zdobí v každé době úsměv na líčku. A tě máma něžně hladí, vždycky, když jdeš spát. A ty ze svýho tátou můžeš hezky dát. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou. To všechno ti dneska přejem na uvítanou. A co popřejeme rodičům holčiček? Ať je vaše holčička krásná jako růžička. Ať vám štěstí jenom klete, láskou na ní nešestřete. A co popřejeme rodičům chlapečkům? Ať vám roste jako z vody a je z něj nikdo nepohodí. Ať je veselý a zdravý a všechno, ať ho baví. A když jsou miminka má, nepoznáme, jestli je to holčička nebo chlapečka. Tak ještě, že ty barvy máme a miminka rozeznáme. Koho to matičko kolébáte, jaké to sluníčko v kočáku máte. Když je to děvčátko růžové koupátko, zdobíme maličkou růžovou pentličkou. A když my chlapce máme, jakou barvu chlapci dáme? Modrou pentli, modrou pentli, aby nám to nepopletli. A jak vlastně takové miminko vypadá? Jaké má děťátko vlásky? Zlaté, zlaté jako klášky. A jaké má tvářičky? Jako rozkvetlé růžičky. A jaké má vlastně očka? Uvidí je ten, kdo počká. Děťátko teď právě spí, tiše, ať se nezbudí. Někdy jsou z miminky i starosti. Jak se máte, milá paní, holčička je zdravá. Neptejte se ani moc se počurává. Nebojte se, to nic není, bude to jen znachlazení. Je to hodně se milá paní a máte hodně. Podíváme se, nezapadnou špatě. Zakrátko, až uzdraví se děťátko. A aby bylo děťátko veselé a zdravé, tak na závěr zaspíváme miminku veselou písničku.